Pomocí kamery umístěné na čelním skle tento asistenční systém upravuje trajektorii vašeho vozidla, pokud hrozí, že nechtěně přejedete souvislou nebo přerušovanou čáru. Pokud je asistent udržování v jízdním pruhu aktivován na přístrojové desce, se šedě zobrazí ukazatele pravé a levé čáry a jsou doplněny o varovnou kontrolku. V případě, že kamera nedetekuje plnou či přerušovanou čáru ani krajnici, zůstane varovná kontrolka i ukazatele postranních čar na přístrojové desce zbarvené šedě. V případě detekování čáry jsou zbarveny bíle. Pokud kamera detekuje pouze jednu postranní čáru na přístrojové desce, se zbarví bíle pouze ona. Detekce funguje při jízdě rychlostí od 70 do 180 km v hodině. Pokud hrozí, že neúmyslně přejedete čáru nebo se vozidlo blíží ke krajnici a neaktivovali jste ani jedno ze směrových světel, kamera detekuje riziko a aktivuje systém, který otočí volantem řízení tak, aby upravil trajektorii. Budete upozorněni žlutým zabarvením této varovné kontrolky a dotyčné čáry na přístrojové desce. Pokud funkce detekuje, že korekce trajektorie trvá příliš dlouho, dotyčná čára se zbarví žlutě a rozbliká se na přístrojové desce. Spolu s tím je vydáno zvukové upozornění o tom, že brzy přejedete čáru, nehledně na probíhající korekci. Poté musíte jízdní dráhu upravit sami. Zvukové upozornění neustane a dotyčná čára bude blikat, dokud nebudete pokračovat správnou trajektorií. V případě, že i přes opravenou trajektorii je asistent udržení v jízdním pruhu neschopný zabránit riziku, varovná kontrolka a překročená čára se na přístrojové desce zbarví do červena. Systém vás také vibracemi ve volantu upozorní, abyste převzali řízení vozidla. A pokud při zapnutém asistentovi udržování v jízdním pruhu funkce zjistí, že se rukama nedotýkáte volantu nebo že jste s ním nehýbali, na přístrojové desce se rozsvítí tato varovná kontrolka spolu se zprávou "Převezměte řízení" a bude vydán zvukový signál, dokud kontrolu nad vozidlem opět nepřevezmete. Asistenta udržování v jízdním pruhu aktivujete stiskem tohoto tlačítka až do okamžiku, kdy se hlášení "Asistent udržování v jízdním pruhu aktivován" zobrazí na přístrojové desce. Varovná kontrolka a ukazatele pravé a levé čáry zbarvené šedě potvrdí, že funkce byla aktivována. Deaktivaci asistenta udržování v jízdním pruhu provedete opětovným stisknutím tohoto tlačítka, dokud se na přístrojové desce nezobrazí hlášení "Systém udržování v jízdním pruhu deaktivovaný" a varovná kontrolka a čáry zmizí. Uvědomte si, že deaktivací asistenta udržování v jízdním pruhu se automaticky deaktivuje i upozornění na opuštění jízdního pruhu. Můžete si pohodlně nastavit parametry intenzity vibrací volantu a citlivosti detekce čar. Na obrazovce systému EasyLink zvolte možnost nastavení, vozidlo, asistenční systémy a nakonec jízdní pruhy. Můžete si vybrat ze tří úrovní citlivosti. Zpětná, standardní a preventivní. Pokud nastavíte citlivost detekce čár na opožděnou, čára bude zaznamenána pouze tehdy, když ji přejedete. Při standardním nastavení detekce čár obdržíte upozornění při těsném přiblížení k čáře. Pokud zvolíte nastavení citlivosti na předčasnou, budete varováni, pokud jste blízko čáře. Uvědomte si, že při každém spuštění motoru použije systém upozornění na opuštění jízdního pruhu stejné nastavení jako při posledním zastavení vozidla. Pokud jste systém aktivovali, zůstane při příštím nastartování aktivní. Správné fungování systému zajistíte udržováním kamery a čelního skla v čistotě. Za určitých podmínek, například při nedostatečné viditelnosti při průjezdu ostrými zatáčkami, může být funkce dočasně nedostupná. V takovém případě jsou ukazatele čar i varovná kontrolka zbarveny šedě. Asistent udržování v jízdním pruhu nefunguje při zařazeném zpětném chodu. Funkci musíte deaktivovat, pokud je vaše vozidlo odtahováno nebo pokud vjedete do úseku s odlišným dopravním značením, například tam, kde probíhají práce na silnici. Pokud se na přístrojové desce rozsvítí varovná kontrolka a zobrazí se hlášení "Zkontrolujte přední kameru", znamená to, že asistent udržování v jízdním pruhu detekoval poruchu. Kvůli vyřešení tohoto problému se obraťte na zástupce společnosti Renault.
Závěrem vás upozorňujeme, že asistent udržování v jízdním pruhu nesmí nahradit trvalou pozornost vás jako řidiče. Musíte neustále sledovat situaci v provozu kolem.